Krásný den, milí diváci. Já bych vám ráda představila nesmírně zajímavou, pohlednou a inspirativní dámu, Evu Hajdukovou. Dobrý den, buďte u nás vítána. Dobrý den, děkuji za pozvání. Um, za chvilku se diváci dozvědí, že jste žena, která je už tři leta na práně a dozví se spoustu informací k tomu. Um, vy jste zrovna člověk, který, který, který mu to asi každý věří, protože prostě i tak vypadáte prosvětlená štíhlounka. A já vás teď musím nějak pochválit. To když... se stalo, děkuji. děkuji. A nesmírně se těším na to téma. A když to trochu odlehčím, tak myslím, že hodně lidí mají provětrané kapsy a peněženky, tak možná to téma se jim bude hodit. Aktuální téma. Dobře, vy teda jste tři roky, před třemi lety jste odpojila se od jídla. A k tomu všemu se dostaneme, ale já ještě mezi to chci říct, že v podstatě léčíte energiema a ke všemu se dostaneme. Tak začneme tím, jak jste vlastně vůbec, nebo kdy jste se odhodlala, že se odpojíte od, od potraviny nebo prostě od, od, stravy. Já jsem o tom v poslední době docela přemýšlela, co mě vlastně přivedlo k tomu, k té mé cestě, na které teď jsem. Protože se mě na to lidé často ptají, jak vlastně ke mně přišla tahle, jakoby tahle možnost být na práně. A uvědomila jsem si, že takovým tím prvotním spouštěčem u mě byla potřeba nějaké změny v mém životě. Ať už po zdravotní stránce, kdy jsem řešila nějaké drobné neduhy ve fyzickém těle, častou únavu, vyčerpání, a bylo to v době, kdy jsem taky měla, vlastně jak se mi narodilo třetí dítě, bylo to poměrně náročné všechno. A já jsem si uvědomila, že potřebuji ten svůj život změnit tím stylem, aby se mi tak nějak žilo hezky. Mm -hmm. A aby abych i cítila, že mám to moje bytí tady na této planetě nějaký e, smysl. No a tenkrát jsem začala praktikovat pusty. Přišla ke mně vlastně informace o pustech jako poměrně zásadní metodě čištění a rozhodla jsem se, že pusty vyzkouším. A v té době jsem si to neuměla moc představit, protože já jsem byla takový ten typ, který poměrně rychle trávil, měla jsem rychlý metabolismus a když jsem se třeba dvě hodiny nenajedla, tak se mi dělalo špatně. Ale byla to pro mě taková výzva, že jsem si řekla, že to vyzkouším. A začala jsem tedy praktikovat půsty postupně nejprve jeden den, pak jsem zkusila třídenní půst, pak třeba týdenní. A postupně během té doby, jak jsem se dostávala vlastně dál a dál na této cestě, tak jsem zjišťovala, že mi tato cesta vyhovuje, že to tělo, když se pročistí během půstu, tak se dokáže dostat do neuvěřitelně příjemných stavů kdy už vlastně odpadá třeba nějaká slabost, motání hlavy, hlad, chutě. Když tohle všechno odejde, když to vlastně ze mě opadlo, tak jsem naopak zjišťovala, že jsem mnohem vnímavější ke všemu, že jsem schopná vidět věci, které mě předtím unikaly, že mám i větší intuici a že jsem schopná se na ten svůj život podívat i trošku jakoby z takzvaného nadhledu což pro mě byla informace, která byla hodně důležitá. Takže jsem pokračovala vlastně na této cestě těch půstů, pak jsem zkoušela i další půsty, třeba tří týdení. A během jednoho toho delšího půstu jsem najednou cítila, že je něco trošku jinak. Protože už jsem znala ty procesy těch půstů, ono se to víceméně stále opakovalo stejně. Ale u tohoto jednoho pustu jsem najednou vnímala, jako kdyby ke mně začala přicházet energie zvenčí. A to tělo, že už si nebralo tu energii ze sebe, ale dokázalo je čerpat z okolního prostředí. A celkově jsem i cítila, že se mi to energie tak rozjíždí v těle, že bylo poměrně těžké ji nějakým způsobem někam směrovat. A i to mě přimělo vlastně k nějakému uvědomění si, jakým způsobem je možné třeba pracovat s energií v těle. Tenkrát jsem o tom začala poprvé mm -hmm. přemýšlet, že když cítíme třeba nějaké proudy v těle, tak je možné s tím třeba nějakým způsobem pracovat a tu energii, tou pozorností směrovat na místa, která třeba potřebujeme nějakým způsobem uvolnit nebo vyléčit. No a... V té době také ke mně přišla informace ohledně přechodu na Pránu, protože se ke mně dostala úplně teda náhodou vstupenka na Andrého Monforta, francouzského šamana, který přijel do Prahy a měl vystoupení v Lucerně. A když jsem se tam šla na něho podívat, jenom tak ze zvědavosti, nic jsem od toho neočekávala, tak jsem najednou cítila, že tohle je přesně ono, co mě velmi láká a co by mohla být třeba na nějakou dobu i moje cesta. No nicméně, ještě to pak nějakou dobu trvalo, pak jsem zase pránickou, vlastně otázku pránické výživy na nějakou dobu opustila a a pak jsem se dozvěděla, že tady u nás v České republice se dělají také přechody s Henri Monfortem. No, tak jsem se na jeden takový přechod přihlásila a um, zase to bylo jenom z takové jakoby, zvědavosti. Chtěla jsem vidět, jak Henri vlastně pracuje s lidmi, jaká je jeho vlastně taková ta šamanská cesta. A, tam vlastně už přicházelo takové jakoby čím dál větší zjištění, že ta pránická výživa není teda jenom o tom nejezení, ale je to vlastně velmi jakoby komplexní soubor různých změn, které se v člověku odehrávají. A začalo mě to zajímat právě i z tohoto úhlu pohledu. Protože kdyby se jednalo jenom o to, že člověk přestane jíst, ale dál jinak, že je úplně jakoby, stejný život, uh, má tam pořád stejné mentální vzorce, stejné hmm. programy, tak by to asi úplně nebylo uh, takzvaně ono. Jo, hmm. Tam opravdu mě lákala ta možnost té kompletní proměny a možnost. Uh, si vyzkoušet jakoby trošičku jiný způsob, způsob bytí. No, takže zhruba teda před těmi třemi lety jsem se účastnila v létě týdenního procesu s Anne Monfortem, se skupinkou dalších 20 lidí. A bylo to, neuvěřit, bylo to neuvěřitelný zážitek. Protože bylo taky velmi zajímavé sledovat procesy těch ostatních lidí a také samozřejmě tu činnost Anryho, který působil na jedné straně velmi tak jako šamanský zemitě a na druhé straně bylo ale poznat, že je to velmi citlivý člověk, který dokázal velmi hezkým způsobem ty lidi nějak namotivovat nebo i trošku nasměrovat na tu jejich cestu, když třeba tápali v tom procesu. Takže tímto jsem si prošla také a já jsem vlastně už před tím vstupem tady na tento proces, tři týdení, cítila, že tedy asi hodně té energie už čerpám z okolního prostředí, ale stále mě ještě trochu klesala váha, protože jsem od přírody štíhla a měla jsem vždycky spíš problém přibrat, takže jsem tu váhu hodně řešila. No, ale během toho procesu s Ándriem se mi ta váha vlastně stabilizovala a dokonce na konci těch tří týdnů se mi dostala i trošičku nahoru. Takže tam jsem i cítila, že už vlastně i to fyzické tělo jakoby pochopilo, že je možné tímto způsobem fungovat a žít. A pak vlastně ještě následovalo několika měsíční období takzvané stabilizace, kdy. A jsem se, jsem se cítila extrémně citlivá na všechny vnější, vnější vlivy, což nebylo úplně příjemné, ale postupem času se tohle stabilizovalo a dá se říct, si, že ty energie se, jak se vlastně vyrovnávaly energie v těle bez jídla, tak se vlastně zlepšovala i moje adaptace na to okolní prostředí, na takzvanou tu realitu. že jsem dokázala už i lépe reagovat potom. Na ostatní na ostatní lidi a na všechny situace, které mě potkávaly. No, a tímto způsobem vlastně žiju dodnes. A samozřejmě, že se to neustále mění, neustále probíhají nové a nové procesy. Cítím, že to jídlo je pro mě spíše třeba někdy nějaká um, nabídka na příjemný smyslový věm, že se dá něco ochutnat, cokoliv se dá ochutnat. Ale už to pro mě není o tom, že bych potřebovala jídlo k tomu, abych to fyzické tělo vyživila. A že když si někdy něco ochutnám, což bývá teda málo kdy, ale občas se tak stane, tak cítím tu příjemnost toho jídla, v tom smyslu, že tady se trošičku naplní smysly něčím, ať už je to čich nebo chuť. Takže zase, že to jídlo projde fyzickým tělem, to fyzické tělo opustí, a dál se zase pokračuje v takovém tom režimu bez jídla. A... Ale pijete? Piju vodu. Mm -hmm. Já vlastně tím, že se věnuji práci s lidmi, léčení, tak cítím, že potřebují vodu na pročištění toho fyzického těla. A voda je pro mě i úžasný nástroj jakési energetizace, dá se říct. Hmm. A... Je to dobrá že voda. Přesně, přesně ano. I když na druhou stranu, zrovna když už jsme u toho, tak nedávno jsem s někým rozebírala právě kvalitu vody a uvědomila jsem si, že ta voda, která třeba tady v Praze, teče z vodovodu, tak je obecně vnímána jako něco, co není úplně, úplně, nejlepší. Ale zase mě to v tu chvíli přišlo líto. Jsem si říkala, že ta voda, ona vlastně za to jakoby nemůže. Přičemž ta voda má obrovskou schopnost do sebe nasát vlastně energie a programy, které do ní dáváme. To znamená, že když tu vodu začneme vnímat jako něco, co nám prospívá, co je dobré, i když to třeba je opravdu voda z vodovodu, tak i tak může být velmi prospěšná ta voda. Záleží na tom, co do ní vložíme za program. V podstatě si ji přeprogramujete. Přeprogramujeme, přeprogramujeme. Ano. Ano, mm -hmm. ano. A že i vlastně ta voda z vodovodu si zaslouží naši, naši pozornost v tomto smyslu. Bývá takovým častým jevem, že když teda člověk jde na pránu, tak prožívá velmi silné procesy a někdy ty procesy jsou tak silné, že ho to odradí. Nějakým způsobem na chvilku si dá pauzu nebo třeba na pořád si dá pauzu a opustí a, a vlastně ten svůj sen. No a znám i lidi, kteří si to v podstatě ani nechtějí nebo nemůžou dovolit, protože to tělo na to ještě není připraveno. Protože to se zažila takovýhle, že existují lidé, kteří by dokonce i zemřeli, kdyby nejedli protože prostě každý jsme na tom energeticky, vibračně, karmicky jinak. Vy jste takovéhle věci naštěstí nemusela řešit, ale určitě se řešila silné procesy, které, protože to tělo se odlehčí tím, že vlastně se vám zrychluje, zrychluje vnitřní a vnější energie, čili čakry tak se urychlují vlastně i ty bloky, které máme v sobě, tak se to všechno začne, prostě vlastně se to dá do pohybu, jak se to zvládala a jak se se s tím poradila. No Já jsem měla možná tu výhodu v tom, že já jsem si hodně těchto procesů prožila už právě během těch půstů. Mm. Takže ten můj vstup do, do toho bytí na práně už nebyl až tak náročný mm. v tomhle směru. Ale pamatuji si, že právě během půstu jsem prožívala opravdu poměrně silné extrémy, od třeba naprosté euforie až po uh, v debky, um, až skoro i třeba někdy nenávist vůči sobě samé se tam mm -hmm. mohla projevit. A uh, Samozřejmě jsem si prožívala i různé emoční stavy, jako byly třeba vztek nebo. A třeba to někdy šlo až do nějaké skoro agresivity. A naopak, zase tam třeba mohlo být i hodně radostí a pocitu takové té lásky bezpodmínečné. Takže všemi těmito procesy jsem si také procházela. A nejvíce se mi osvědčilo vždycky vnímat to pouze jenom jako nějakou fázi, která pomine. Za nějakou dobu dříve nebo později, a pokud možno se tímto nenechat úplně strhnout. Mm -hmm. Když se mi podařilo dostat se takzvaně nad ten proces, to znamená, že jsem ho sledovala jakoby ze zhora, ano. jako kdybych se na sebe dívala z nějaké pozice pozorovatele, tak to šlo mnohem lépe zvládnout, protože já jsem se dívala, že to tělo nějak reaguje, že se tam něco děje. Ale zároveň už jsem se do toho nedostávala až tak, že by mě to pohltilo a že bych nebyla schopná nějaké třeba racionálnější reakce, třeba zrovna když se, když se bavíme o těch emocích. Takže to šlo docela dobře potom zvládat. No ale samozřejmě ne vždycky se člověku podaří dostat se právě do toho nadhledu a někdy, někdy to strhávalo, strhávalo hodně. A... No, ale jak říkám, ono se to hodně střídalo, takže ta fáze vždycky trvala jenom nějakou dobu, pak zase přišla nějaká jiná. A mě vždycky nejvíc vyhovovala ta fáze takové té, takového toho klidu, kdy už tam vlastně nebyly žádné extrémy ani nahoru, ani dolů, což se mi taky potom hmm. vlastně už dařilo docela, docela dobře. A vlastně po přechodu na pránu, když teda vlastně pominu těch prvních pár měsíců, které byly spíš také trošku víc na té houpačce, tak potom už se to krásně sklidnilo a stabilizovalo. A spíše tady ty vzlety a pády vystřídal právě ten hluboký klid, který, který je úžasný. A jak jste zvládala své okolí, které určitě to neslo špatně, obzvláště starší generace? To mají nastavené tak, že když jí to přestane jíst, tak umře. Tak jak jste to řešil, Jak jste se k tomu postavila? No, ze začátku jsem vlastně, protože jsem dělala časté pusty a ono během těch pustů tam jsem věděla, že když se najím, takže ten půst se přeruší a tím pádem vlastně, to tělo začne fungovat trošku v jiném režimu, a to jsem úplně nechtěla. Takže u těch půstů, když jsem dělala půsty, a třeba když já nevím se bavíme o nějakých společenských návštěvách tak tam jsem to vždycky takto hlásila. Jsem zrovna v půstu, nejím a piju jenom vodu třeba. Mm, ano. Takže to bylo přijímáno, už jenom tohle bylo přijímáno s větší či menší nevolí. Záleželo na tom, no, no. jak zrovna to ten člověk byl schopen vnímat a v jaké fázi sám, sám byl. Samozřejmě taky jsem byla vychovávána v tom, že Prostě kvalitní jídlo, kousek masa, nějaká příloha, dezertík, ještě polevka k tomu. Takže samozřejmě tam to bylo poměrně náročné i tohle vlastně jakoby přijmout z toho mého okolí, že držím pusty a že už jsem bez tak hodně hubená a že to, to může jenom ublížit a tak dále, protože během těch pustů jsem samozřejmě hubla poměrně dost, takže to už občas nevypadalo úplně dobře. No, ale musím říct, že poměrně dobře to přijali moje děti, které vlastně to vzali jako docela takovou přirozenou věc. Zvlášť ta nejmladší, ta to vlastně neřeší, dá se říct, vůbec. Prostě to bere jako, jako fakt, že se dá i nejíst. Mm -hmm. Ona teda sama jí normálně, nebo tak nějak, jako snažíme se, aby jedla zdravě, ale um, zároveň tam nedáváme žádné žádná omezení. A ona sama si tak přirozeně vybírá to, na co má chuť. A většinou jsou to opravdu spíše ty potraviny, které se takzvaně označují za zdravé. A starší, starší dcery, ty to také přijali dobře. A taky to tak vnímají, že to je možnost, která se nám tady naskytuje. Takže tohle bylo bylo fajn. Takže jste si prostě své místo na slunci musela si způsobit i obhájit. Vybojovat, ahoj. obhájit. Ano, je to tak. A já vlastně tím, že teď pracuji s klienty a přicházejí ke mně lidé, kteří sami mají zájem přejít na pránickou výživu, tak tohle je jeden z dotazů, kterým pokládám, jak se na to dívá jejich okolí. Protože moc dobře vím, že ty energie, které se mohou objevit během procesu přechodu na pránu, Uh, jsou poměrně náročné a když do toho přičteme ještě energie mm -hmm. nějakého odporu, mm -hmm. strachu z toho, z toho okolí, tak se může stát, že uh, je pak potřeba ten proces přerušit nebo ukončit, protože je velmi těžké si to ustát a vysvětlit. Ještě v době, kdy. Uh, třeba ten klient není úplně stabilizovaný a sám v sobě zažívá velké změny, náročné procesy, tak ještě do toho, aby řešil strachy ze svého okolí, to už může být na něho příliš. Takže tohle je ano. jedna z věcí, které je potřeba si vždy dopředu vlastně uvědomit, jak se na to bude dívat moje okolí a jestli jsem schopná to ustát. Ano. Hmm. Já vnímám, že vy jste si uh, ten přechod na pránu dovolili jako takový bonus, něco takového jako by třešničku na dortu mm -hmm. po, po, tom, po, těch všech možných procesech, protože to pozvolní odpojování, ty pozvolní pusty, vím, co to, co to spouští v člověku a vím, že pak jsou vždycky velké očistné procesy. Takže v podstatě, až jste si tohle odžila, tak se se to dovolila jako takový bonus. Mě totiž fascinovalo a fascinuje. Pozoruju, jak to někteří zvládají a jak se to projevuje projev v těch lidech. A zjistila jsem, na to není žádný nový zjištění, to píšou v vlastně ve všech knihách, kde jsou návody na to, jak se odpojit od jídla, že na to člověk opravdu musí být zralý, aby to bylo skutečně správný, zdravý, léčivý. A, a funkční. Mě třeba fascinuje, já jsem se vás zeptala tam v zákulisí, um, jak se na tom z minerály, vitamíny, protože u někteří, kteří se odpojí, tak to tělo nesmírně strádá. Hmm. A znám lidi, kteří se o to snaží a snažili, a třeba i mezi vegetariány, vegany, kde to tělo neuvřitelně strádá. Prostě ten mozek to nedokáže vyrobit, ty chybějící minerály, vitamíny. A tak prostě to tělo nesmírně chřadne a na těch lidech to je taky hodně znát. Na jejich kůži to je znát, na jejich kvalitě vlasů a tak dále. A na vás je, to by nikdo neřekl, že jste na prostě vypadáte zdravě a dobře, jelikož prostě to tělo je samo o sobě čistý, není, není plný bloků a tak je schopno opravdu žít z té energie. A ještě se tak pobavíme o mozku, protože tam vlastně všechno je zakodovaný a když to správně funguje, když nemá velké bloky, tak on si to všechno opravdu dokáže vyrobit sám. Takže vy jste zákulisí řekla, že jste chodila na, na testy krve, a že v podstatě máte úplně, jste zdravá, nechybí vám určitě ani železo. Nechybí. Podívaná nechybí vám neví? ani vitamin u v, v, v vozovkách B12, který se nedá, to tělo si údajně uh, samo nevyrobí, nic vám tady. nechybí. A tam jsem si uvědomila, že vlastně vy jste ten krásný zářný příklad člověka, který na to přešel, když už na to opravdu byl zralý a připravený, že to nikde nedrne, že to opravdu proudí, působíte vyrovnaně, nepůsobíte ani přecitlivě, ale ani někde, že jste úplně mimo, jako některý lidi, co jsou na právě nebo částečně na právě, že nejsou uzemněný a to tělo opravdu sebou někde vláčí. Vy jste takový opravdu, Já se to dokážu dovolit říct, že je to takový ideální případ, kdy člověk má jít na pránu, když mm. už má hodně bloků zpracovaný a to tělo je natolik vyčištěný, že všechno zvládá. Mm. Zvládá i, protože já si myslím, že vy už ani neřešíte, jestli, jestli tělo do, do toho těla něco vložíte nebo ne, to tělo funguje už v jiném režimu. Je to tak? Ale zase já si nemyslím, že bych přecházela na pránu v době, kdy jsem už měla tak nějak většinu vyřešenou. Myslím si, že to spíš přišlo ještě potom. Ještě dočišťování? Jo, určitě, určitě. Mm -hmm. a on si někdo může myslet, ano, třeba tím přechodem na pránickou výživu se mi spousta věcí vyřeší a už vlastně potom si ten život budu jenom užívat. Děte. Ale ona třeba u mě, to šlo skoro i naopak, že pak ještě samozřejmě co se týče nějakých uh, emočních záležitostí nebo um, prostě i třeba v té rodině, to i pak tam chodily samozřejmě velké výzvy. No to věřím, no. to zvlášť rodiče, že měli ano, o vás prach. Ano, určitě. Mm -hmm. Takže samozřejmě člověk se neustále potýká s nějakými záležitostmi, které musí řešit. Není to mm -hmm. o tom, že by to najednou bylo úplně procházka růžovou zahradou. Do to to ne. Ano. Ale spíš jde právě o to, jak jsem už o tom vlastně i předtím hovořila. Je určitě rozdíl, když se nechám vtáhnout do těch emocí nebo do té situace, která nastane v tom životě. A teď si říkám, pro boha, to je úplně příšerný, já to nepřežiju, je to hrůza, teď to na mě působí nějakým způsobem. A nebo jestli je člověk opravdu schopen to spíš vnímat jako takovou jako výzvu, podívám se, co mi to vlastně má sdělit, ta situace, ano. co to ve mně má vlastně probudit a co tam hlavně je, co mě třeba ještě dostává do nějakých reakcí, protože samozřejmě Všechno, co se nám děje, tak je nějakým odrazem nás samých. Nechodí to mm -hmm. náhodou ty situace vždycky to má v nás něco probudit, něco mm -hmm. vyvolat, abychom se zase dokázali podívat právě na sebe zevnitř. Takže já, když jsem se učila tady na této úrovni pracovat právě s emocemi nebo s těmi reakcemi, sama na sobě, tak mě chodili úplně neuvěřitelné situace, které mi to vždycky ještě jakoby zintenzivnili ten proces. Já jsem si říkala, že už třeba vztek mám za sebou, že už se nikdy nerozčílím. Tak vždycky pak přišla situace, kdy, kdy, to bylo úplně tak, že už, už jsem si říkala, že to snad nezvládnu nějak. Takže jakmile si člověk pomyslí, že už má něco vyřešeno, tak ono se mu to většinou ještě ukáže, že je stále co řešit a že ještě nemáme vůbec vyhráno. No, ale... A to tedy bylo jak dlouho? První rok? Ten první rok určitě. Myslím uh -huh. si, že rok rok určitě. Ale ono zase, když člověk ten život vnímá jako takový trenažér, tak je to, je to potom i docela zábava to sledovat. Jo, když se do toho úplně už A potom A člověk dovolí, až když ty bloky tři. nejsou tak silné. Že když, ano, ano. Že už ho nepřeválcují. Ano. Uh -huh. Je to tak... Uh, já vlastně, i když se ptám svých klientů třeba proč vlastně chtějí přejít na pránu, na pránickou výživu, tak e, málo kdo mi dokáže e, to nějak jakoby srozumitelně popsat, co se týče nějakých opravdu motivací v tom smyslu, e, že třeba... Mm, se dokážou vlastně jakoby podívat sami do sebe, chvilku si opravdu sednout a uvědomit si, co je teda tou motivací přejít na pránickou výživu. Protože někdo to může mít třeba ze zdravotních důvodů, ale jakoby sám ten impuls uh, být zdravý nemusí být úplně dostačující k tomu přechodu na pránickou výživu, protože tohle se dá docílit i jiným způsobem. Mhm. K tomu nemusíme přecházet na pránickou mhm. výživu, abychom byli zdraví. Pak třeba někdo to má jako, že ho to zajímá, že je to prostě takový jakoby zábavný nějaký fenomén, který, který je prostě zajímavý, že si to chce vyzkoušet. Tak takováhle motivace taky nemusí být úplně dostačující, protože on ten proces přechodu na pránickou výživu může opravdu znamenat komplexní změnu z celého toho, v systému jak fyzického těla, tak toho energetického systému člověka. A jakmile se změní energetické pole toho člověka, tak se začne měnit i energetické pole těch ostatních lidí, kteří jsou v jeho blízkosti. A ne každý tohle je schopen zvládnout a ustát. Jo? Že najednou třeba odchází někdo z rodiny, nebo naopak. Um, a zase třeba mohou přijít nějací jiní lidé, kteří nám zase třeba ukazují, že ještě je potřeba pracovat na tomhle, na tomhle, na tomhle. Jo, to jsou, to je prostě soubor takových změn, že mm -hmm. nedá se říct, že by proces přechodu na pránickou výživu byl vždy jenom pozitivní a sluníčkový a, a úžasný a je to mm -hmm. taky velká práce sám na sobě. Takže, takže tak. Ono v podstatě za těch za tu dobu těch tří let se vám určitě změnilo změnila i funkce těla. Cítíte to dokážete popsat, jak, jak vám tělo fungovalo dřív a jak funguje teď mm -hmm. jako srozumitelnými slovy pro nás? <laughs> jak Pochopíme, že třeba chodíte méně často na záchod, ale ale Ano, jinak. To je pravda, to je pravda. Já bych to spíš popsala tak, že Vlastně po přechodu na pránu se mi mnohem lépe daří to tělo vnímat. Mm -hmm. jo, ty procesy, které probíhají v tom fyzickém těle. Ono třeba stačí, i když si dám třeba tu vodu, polknu a teď úplně cítím, jak tam ta voda prochází s tím fyzickým tělem. A teď to tam nějak chroustá, dělá to nějaké zvuky. A je to jakoby po té fyzické stránce, je to úplně cítit fyzicky, jak ta voda tím tělem prochází. A zároveň dokážu asi i se lépe soustředit na to, co to tělo zrovna potřebuje. Jo, taky se mi občas stane, že jsem unavená, že si potřebuju lehnout, nebo naopak, té energie mám hodně, že ji potřebuji nějakým způsobem zase dostat ven. A, a zároveň vnímám, jako by to tělo se stalo takzvaně průchozí. Hmm. Jo, že jakoby se stalo propustnější pro ty energie, které vlastně probíhají dovnitř, a zase naopak tam probíhá vlastně výměna i, i z toho těla ven. A ze začátku jsem, teď už to až tak úplně nemám, ale úplně jsem i fyzicky vnímala, jak se mi jakoby ztrácí trošku hranice toho fyzického těla. Mm -hmm. Jako kdybych najednou pochopila, že ta hmota vlastně uh, není hmotou v tom pravém slova smyslu. Samozřejmě něco cítím, ale um, že ve skutečnosti je to zase jenom energie. I to tělo fyzické. A to se mi samozřejmě dělo tak nějak přirozeně, tam jsem ani nemusela uh, o tom nějak přemýšlet. Ale pak zase přišlo, přišlo takové to uvědomění, ale zase... Uh, by mě něco začalo vracet zpátky do takového toho uh, prožívání té hmoty. Protože jsem si zase říkala, no dobře, a když je vlastně všechno energie, tak co teď s tím? Tak vlastně uh, je úplně jedno, jestli jsem tady v tomhletom fyzickém těle nebo jsem někde jinde, nebo se můžu dostat prostě do nějaké úplně jiného tvaru. A už mě to potom připadalo, že už uh, i začínám trošičku takzvaně ulítávat takže jsem se potom i jakoby vědomě vracela vlastně do těch tvarů toho fyzického těla, abych si procítila, že opravdu tohle je to moje tělo, kde teď přebývám prostě na této planetě. Teď jsem prostě Eva v tomhle fyzickém těle. A Moc jsem se už potom jakoby vědomě nedostávala do takových právě těch úvah, že jsme všichni energie a že vlastně můžeme tu formu různě, různě měnit podle toho, jak, jak si umaneme. A zároveň teda vnímám od přechodu na pránu, že se mi posílila imunita a že když cítím, že na mě něco takzvaně leze, že je to jenom zase proces, který trvá třeba jenom několik hodin nebo třeba maximálně jeden, dva dny a pak to zase odejde velmi rychle. Jako kdyby to tělo najednou vědělo, co s tím. Není potřeba samozřejmě brát žádné léky, není potřeba to řešit žádným jiným způsobem, jenom to tělo třeba nechat chvilku odpočinout a nechat vlastně ten proces jakoby doběhnout toho léčení. Protože vždy cítím, že se tam nastartuje silné, uh, silný léčebný proces vevnitř. Čili to tělo má svoji inteligenci? Ano, určitě, určitě. A jak vnímáte mozek a jeho funkci? No... Um, a jestli, jestli mozek řídí tělo, nebo kdo ještě řídí to tělo? Uh, já to vnímám tak, že... Uh, když jsme teda u té hlavy, tak tam asi jsou velmi důležité taky myšlenky. Jo? Když, když to vezmeme po této stránce takového toho logického uvažování. A ty myšlenky a sami o sobě tak jakoby nemají moc žádnou výpovědní hodnotu pro nás, i když někdy se můžeme do těch myšlenek dostat poměrně hluboko a stotožníme se s nimi. A pokud ty myšlenky nejsou úplně... Um, jsou třeba trošku znepokojivé nebo mohou být uh, nějaké uh, třeba destruktivní, tak je potom velmi těžké se z toho nějakým způsobem vymanit. A uh, já vlastně jsem si taky uvědomila, že samozřejmě ten mozek, anebo ty myšlenky, nebo když uh, tam probíhají nějaké procesy v mozku, tak je to zase jenom nějaký nástroj. Který nám pomáhá k něčemu, k nějakému uvědomění. Mm -hmm. Samozřejmě, že mozek řídí procesy v těle, ale zároveň my jsme schopni se právě podívat třeba na ty naše myšlenkové vzorce a zkusit s nimi nějak pracovat ve smyslu toho, že už třeba nechci, aby mě ta myšlenka jakoby vtahovala dovnitř a mohu se na tu myšlenku zase podívat jenom na něco, co přichází a zase to odejde. A už není potřeba se zase nechat vtahovat ani emočně, ani jiným způsobem. A uvědomila jsem si, že Vlastně největším ukazatelem toho, jak na tom jsme s tím naším životem, je to naše fyzické tělo, mm -hmm. které nám přes naše nějaké pocity v tom těle a různé procesy dává najevo, jestli je ten náš život v souladu s naším nějakým vnitřním nastavením, nebo jestli se pohybujeme někde, kde si máme říct, aha, tak se teď zastav a trošku se na, ten svůj život podívej, jestli, jestli je to pro tebe takto v pořádku. A to tělo nám to dává najevo právě tím, že můžeme cítit nějaké disbalance v tom těle, může to vygradovat až do nějaké nemoci, do nějakých bolestí. A nebo naopak to tělo se cítí relativně dobře, nebo cítíme tam takové pocity, které se dají přirovnat třeba k tomu, že Uh, ano, je to pocit, který je pro mě příjemný a který třeba se chci ještě uchovat dále a můžeme i cítit nějaké uvolnění v tom fyzickém těle. Takže uh, to tělo je úžasný nástroj a já jsem si i vlastně zpětně uvědomila, že jsem ho velmi používala právě v tom procesu přechodu na pránickou výživu, kdy jsem se toho těla poměrně často dotazovala, co vlastně potřebuje, hmm. jestli nebude strádat bez té stravy, a jestli je to v pořádku. A to tělo mi vlastně dávalo najevo, že ano, je to v pořádku. Někdy tam byly nějaké samozřejmě bloky napětí, ale ono někdy stačí i to, že tomu věnujeme pozornost. A to napětí může odejít už jenom tím, že vlastně věnujeme tomu místu v tom těle pozornost. Takže je to úžasná zkušenost. A vy jste sama požádala tělo, aby si vyrobilo všechno, co, co potřebuje pro sebe, nebo ono samo to tak udělalo? Já jsem to asi vůbec neřešila. Já jsem měla naprosto důvěru v to, že to tělo má všechno, co potřebuje. Měla jsem pocit, že kdyby to tak nebylo, takže bych asi, že by mi to dalo najevo právě buď nějakými bolestmi nebo zvýšenou únavou, nebo že bych třeba cítila, že opravdu mi něco chybí. Ale tím, že tam žádné takovéhle impulzy nechodily, tak jsem si říkala, že asi tedy je všechno v pořádku. A jenom mě pak napadlo ze zvědavosti právě si zajít třeba na ty testy mm -hmm. a byla jsem za celou dobu asi třikrát čtyřikrát a e, vitamíny minerály všechny v normě jediné co jsem řešila nějakou dobu po dobu asi jednoho roku tak bylo mh, tak byla zvýšená tvorba krevních destiček, kterou už to teda nikdo nevěděl proč proč to mám vlastně, mm -hmm. ale mh, Tenkrát jsem vlastně chodila na, na, sledování na hematologii, kde mi byly udělány různé genetické testy a šlo to hodně dopodrobná. A bylo zjištěno, že všechno je v pořádku, ale ty krevní destičky byly stále mírně zvýšené. A v momentě, kdy jsem to pak přestala řešit, asi tak po tom roce, tak jsem si pak vzpomněla za nějakou dobu, že teda, abych se na to zase znova mohla podívat, jak to s tím vypadá. Tak už to najednou bylo v normě. Mm -hmm. jo, takže když jsem to pustila a nechala jsem to tělo, ať si to tam nějak... Řekla, asi to prostě potřebuje mm -hmm. z nějakého důvodu zrovna tam, tak, takže zase to krásně odešlo, tady tento problém, v uvozovkách problém. A takže teď si myslím, že tam jakoby, co se týče uh, těch krevních testů, takže je to všechno mm -hmm. hlavně tak, jak má být. Někteří lidé, kteří jsou na právě, tak pracují hodně s energiemi, čili obrací se na různé zdroje, třeba na ten nejvyšší zdroj, obrací se na své duchovní vedení, obrací se na svoji duši. Jak to máte vy? Na své duchovní průvodce. Já to mám tak, že já jsem vždycky ten zdroj cítila uvnitř sebe. A, a vždy, když jsem potřebovala jakoby někam třeba nasměrovat nebo se zeptat, jestli ta cesta, kterou jdu, která třeba nebyla úplně jednoduchá, tak jestli je v souladu s mým vnitřním nastavením, tak vždy jsem se obracela jakoby sama do sebe a buď teda v meditaci nebo v nějakém relaxačním stavu jsem se dotazovala, jestli je to takto v pořádku nebo je potřeba nějaká změna, a podle zase reakcí toho těla, většinou jsem to cítila buď z oblasti hrudníku nebo solarplexu, kdy buď jsem cítila zase stažení, kdy mi bylo jakoby sděleno, že tohle není úplně, úplně ono, anebo tam bylo krásné uvolnění, takže jsem věděla, že je to v pořádku. A i když jsme vlastně já jsem procházela tím procesem přechodu u Anryho Monforta, tak jsme se tam vlastně také měli obracet k nějakému zdroji. A Anry ten zdroj jakoby měl spíše, nebo nás vedl k tomu, abychom si ho představovali třeba nad naší hlavou. A mě to právě nikdy moc nešlo, takže já jsem vždycky vycházela jakoby, dejme tomu, z oblasti srdce. Nebo tady vlastně z toho hrudníku, z břicha a úplně se i potom fyzicky jsem i potom mohla vnímat, jak se tam vlastně rozšiřuje třeba i teplo a jak prochází vlastně celým tím tělem do nohou, do rukou. A to bylo velmi příjemné. Takže, Takže v podstatě jste se obracá na svůj vlastní zdroj, sama na sebe? A hodně jste důvěřovala svému tělu. Ano, ano. To tělo musí být říct? teda, ale potom hodně dobře vyčištěné, aby vůbec vy z toho byla schopná re vnímat, reagovat na něj, komunikovat hmm. s ním. Hmm. A vnímat Aha. ho jako bytost, živou, živou ano. bytost. Ano, ano. ano. A myslím si, že to jde ruku v ruce. Určitě čištění toho fyzického těla je hodně důležité, hm. ale zároveň a, jsem přesvědčena o tom, že to vnímání těla, že se dá i jakoby takzvaně naučit, že když se naučíme vždycky několik minut denně, za začátku stačí opravdu chvilička, tu pozornost tomu tělu dát a to se dá opravdu udělat kdekoliv, třeba v tramvaji nebo mm -hmm. třeba při obědě dá se to prostě v jakékoli situaci, tak postupně si myslím, že se zvýší naše citlivost k těm procesům v tom těle a to tělo nám začne více a více dávat najevo, co vlastně potřebuje. Ze začátku to mohou být jenom nějaké jemné impulzy, ale postupně, když tyhle metody děláme častěji, tak vlastně se dostáváme i do. Um, Právě do těch stavů, kdy nám to tělo sdělí už i výraznějším způsobem, co vlastně potřebuje, a hlavně se to naučíme tomu naslouchat. Já jsem se ještě právě zaměřovala i na to, jestli jsme schopni vůbec jakoby sledovat impulzy toho těla, protože. Chodíme do práce, máme nějaké povinnosti, cítíme třeba únavu, ale je to třeba v momentě, kdy nejsme schopni se třeba lehnout a spát. Tak jak třeba s tímhle letím pracovat? Říkala jsem si, že třeba když je člověk uprostřed nějakého jednání, několikahodinového, a teď cítí opravdu už signály těla, už toho mám dost, už potřebuji změnu, tak. Asi takovou jakoby první pomocí je třeba v tu chvíli se opravdu zase obrátit svou pozornost na to tělo a třeba i soustředit svou pozornost na dech, na dech výdech. A ono vlastně už jenom tím, že se zaměříme na činnost, která je taková jakoby vlastně systematická, protože to dýchání probíhá neustále tak nás to může zrelaxovat do té míry, že nám vlastně přestane vadit, že sedíme někde už x hodin a je to třeba i nepříjemné to jednání. Takže tohle je možná taková ta první pomoc pro někoho, když už jakoby neví, co se sebou takzvaně, tak opravdu tu pozornost na tělo a na dech a mm -hmm. potom to zase může krásně pokračovat dál ty procesy. O vás se ví, že pracujete s energiemi a že v podstatě pomáháte lidem skrze energie se vyléčit. Čili říká se tomu uh, en paranické energie a nebo tak jako všeobecné energie. Jak, jak, přesně využíváte toho stavu, v kterým jste? Že teda jste na práně uh, prostě v vašem. nechci říct práce, je to vaše poslání v podstatě. Mm -hmm. Po přechodu na pránickou výživu jsem cítila že s tím, jak se vlastně zjemňuji, jak se mi zjemňuje vnímání, tak ruku v ruce právě přicházelo to, že jsem dokázala mnohem lépe vnímat energie, jak ve svém těle, tak i vlastně v tělech ostatních lidí. No, nebo i ten energetický systém, který vlastně to fyzické tělo obklopuje. A já si vzpomínám i na jeden moment, kdy mě hodně začaly svědět dlaně. A šla jsem se zeptat Andriho, co to znamená, že už třeba třetí, čtvrtý den mi hodně svědí dlaně a je to trochu nepříjemné, tak co s tím? A on mi řekl, že to vnímá tak, že se u mě vlastně probouzí léčitelské schopnosti. A že bych měla zkusit vlastně přikládat ruce nejprve na sebe nebo k sobě, ke svému tělu a potom zkusit třeba i na jiných lidech. Mm -hmm. A já jsem si tak ze za začátku říkala, no tak to je výborný, ještě se ze mě stane nějaká šarlatánka, takhle. A trošku jsem se tomu ze za začátku vnitřně bránila a říkala jsem si, no tak, ale že vlastně ty... Na jednu stranu mi to připadalo logické, protože v těch dlaních, vlastně v těch rukou, je opravdu asi léčitelská síla. A na druhou stranu jsem si říkala, tak dobře, tak samozřejmě zkusit to mohu a uvidím, jestli to vůbec bude fungovat. Byla jsem k tomu skeptická, myslela jsem si, že spíše ne. Ale pak jsem postupně zkoušela tedy, jak u sebe, přikládat ruce na různá místa, která nebyla pro mě úplně komfortní, třeba nějaké bolesti. A potom jsem to samé zkoušela i na členech mé rodiny, kteří byli ochotní teda se tomu vystavit. A co bylo pro mě úplně jakoby, Neuvěřitelné bylo i to, že jsem to zkoušela i na zvířatech. Máme morčátka mm. a jedno z nich zrovna mělo nějaké problémy se zubkama, mm. takže jsem zkoušela tu ruku přiložit na tom, k tomu morčátku. Ne úplně na ně, ale do nějaké vzdálenosti na toto zvířátko. Ačkoliv to morče je jinak velmi akční, pořád někde běhá, tak během toho, kdy já jsem tu ruku měla takhle nad ním, tak ono zůstalo mm. stát a opravdu čekalo, co se bude dít. A opravdu to vypadalo, jako kdyby tu energii chytalo. To, to bylo mm. úplně úžasné. A velmi rychle se i vlastně odstraňovaly bolesti právě u těch, ať už to byly cery nebo... Když jsem zkoušela třeba léčit manžela, tak taky tam velmi rychle docházelo k tomu, že se to místo krásně uvolnilo a ty bolesti odcházely. Takže jsem si říkala, že asi na tom tedy něco bude. Ale protože jsem tenkrát neměla vůbec žádné znalosti ohledně této metody léčení nebo jak přikládat ruce a tak dále, tak jsem se přihlásila na kurz. Udělala jsem si dvouletý výcvik. Vlastně v metodě energetického léčení. A začala jsem vlastně tuto metodu používat i potom na mých klientech, kteří ke mně začali chodit s různými problémy. A tahle metoda se opravdu dá použít, dá se říct, na cokoliv. Funguje na všechny možné nemoci ve fyzickém těle, i na různé psychické problémy, nebo třeba jenom na to, že se člověk cítí bez energie, takzvaně unavený, tak tahle metoda může velmi pomoci. A je to spíše bezdotyková metoda. Ten dotyk se tam dá použít, ale pouze v některých případech, které třeba jsou nějakým způsobem, když je třeba ten problém ve fyzickém těle už hodně třeba e, trvá dlouho, už je na chronické úrovni, tak může přiložením rukou přímo na to fyzické tělo e, se hodně pomoci. Ale většinou se pracuje s takzvaným energetickým systémem, takže energetickým polem člověka. A přikládáním rukou do různé vzdálenosti od těla, se vlastně působí na energetický systém a zároveň i na to fyzické tělo. Takže tam nastávají naprosto úžasné hluboké procesy, krásné léčení. Někdy to trvá déle, než to fyzické tělo zareaguje, ale většina klientů se zhoduje v tom, že už i jenom po tom prvním ošetření, že se cítí mnohem lépe subjektivně, že mají i víc energie, třeba se jim i zlepší spánek a mají ho třeba i kvalitnější. Takže určitě velké změny probíhají už jenom třeba po tom jednom sezení. A vlastně tahle metoda, teď mi napadá, ona vlastně vznikla někdy v 60. letech, už minulého století v Anglii, kde právě nějaká skupina léčitelů zjišťovala vlastně vliv toho bezdotykového Léčení vlastně na to fyzické tělo. No, že by normálně člověk třeba řekl, že to nemůže fungovat, ale oni opravdu se tím docela dlouho tenkrát zabývali a zhodli se tedy na tom, že dokonce je to léčení může být jakoby i hlubší a může být trvalejšího charakteru, než když se přímo třeba působí na to fyzické tělo nějakým jiným způsobem. A Vlastně následkem toho vznikla mezinárodní síť energetického léčení, takže existují lidé vlastně po celém světě, kteří se touto metodou zabývají mm -hmm. a kteří praktikují už léta a zdá se, že opravdu funguje. No, když to funguje vám, tak to určitě funguje. <laughs> <ostatně. laughs> vy teda ne, ne, prostředkováváte léčení a pak máte ještě kurzy, že? A pomáháte lidem přijít na pránu? Mám i teď v poslední době spíše nabídku individuálního průvodcovství při přechodu na pránu. A zase tohle je věc, která, jak už jsem zmiňovala, já si většinou dotazuji lidí, jaká je jejich motivace na přechod na pránu, jak tyhle věci vnímá tady jejich okolí, jaký také budou mít prostor na ten přechod na pránu, mm -hmm. protože ze svých zkušeností a ze zkušeností mých klientů doporučuji opravdu si vyhradit ten prostor mm -hmm. sám pro sebe. Ono to nějakou dobu trvá, než se vlastně stanou nějaké změny. A když se nám stanou změny, ať už v tom fyzickém těle nebo v energetickém systému, tak vždy je to poměrně náročné začlenit do toho našeho běžného života. A tam zase jakoby akorát jedinou nevýhodou může být to, že když někdo ten proces stráví v nějaké izolaci, tak potom ten návrat do toho běžného života může být samozřejmě náročný. Ale jinak si myslím, že je určitě žádoucí dovolit si opravdu si udělat ten čas pro sebe. A nemusí to být v úplné izolaci, může se domluvit, já nevím s někým, kdo třeba s tím člověkem ladí, kdo mu tam zase nebude dávat nějaké programy strachu a odporu, ale kdo s ním bude nějakým způsobem v kontaktu a bude ho třeba i podporovat. Já vlastně vždy ty klienty upozorňuji na to, že ten proces nemusí být úplně snadný, že mohou nastat situace, které budou poměrně náročné a že je potřeba si vždy dopředu tedy Uvědomit, jestli jsem ochoten tím vším projít. A i to hlavně, že mám stále možnost volby a kdykoliv se můžu vrátit k jídlu, že to není žádná prohra a že tím cílem by nemělo být to, že teda jenom přestanu jíst, ale právě ta změna, která se ve mně stane za, za tu dobu. A cílem je vlastně i ta cesta, na kterou si ten člověk projde. A já jsem vlastně po celou dobu toho jeho procesu k dispozici, ať už třeba telefonicky, nebo je možné vlastně i osobní konzultace, takže e, většina klientů to dělá tak, že ke mně přijde na nějaké ošetření a pak vlastně spolu komunikujeme na dálku přes telefon a během toho procesu je možné poskytnout i několik ošetření na dálku, zase energetického, krásně to funguje. A potom zase, když je potřeba, tak nějaké osobní setkání. A, a e, myslím si, že pro ty lidi je to opravdu velký zážitek, takováhle zkušenost. To je. A když e, m, někdo by rád e, ne, u toho nebyl sám, prostě někteří lidi radši ve skupině dělají i skupinové terapie nebo skup, skupinové opuštění e, starých e, světů a procesů. Čili ano, přichod na pránu ve skupině. My se teď s mým partnerem Robertem Chlebíkem zabýváme vlastně jakousi podporou lidí, kteří chtějí se trošku dostat z toho jejich životního kolotoče a zase třeba i nahlédnout na nějaké svoje staré programy a vzorce. A poskytujeme, když to tedy tady náš systém umožní, tak vlastně většinou týdenní pobyty v horách. Většinou se to koná v Beskydech. Mm -hmm. A vždy, když jsme ty pobyty dělali, tak se sešla velmi zajímavá skupinka účastníků. Ti lidé vlastně do toho i vkládají svoje vlastní nějaké um, úžasné procesy. A probíhá tam i interakce mezi těmi jednotlivými účastníky. A my jsme tam spíše v roli nějakého průvodce, který poskytuje nějaký program. Zabýváme se hodně dýchacími technikami, dále jsou to různé meditační techniky, relaxační techniky, ale i techniky, které z nás vytahují nebo z těch účastníků i nějaké emoční programy, které jsou tam zaskládané protože je tam vlastně vytvořené bezpečné prostředí, kdy ti lidé si opravdu mohou dovolit třeba si i zařvat, do něčeho bouchnout, mm -hmm. prostě se vyvstekat, takzvaně. Uvolnit no, no, ty emoce. Uvolnit emoce, což v takovém tom běžném eh, žití není úplně někdy přijatelné, takzvaně. A tyhle pobyty nejsou úplně určeny přímo na přechod na pránickou výživu, ale doporučujeme i zjemnění stravy během těchto pobytů. A úplně mm, takovou třešničkou na dortu jsou tři dny v tichu, které tam hmm. prožíváme s těmi účastníky. A pro některé z nich je to poměrně náročné, protože najednou jsou sami se sebou a třeba mnohdy jsou úplně bezradní v té situaci. Hmm. Ale je krásné zase sledovat, jak se postupně otvírají právě těm procesům, které v nich probíhají a dostávají se čím dál hlouběji sami do sebe. Takže tak je úžasné. Dobře, já bych vám ráda poděkovala a držím vám palce, ať, jste, ať pokračujete v tom, co jste, co jste započala, protože to je velké dílo. A myslím si, že po dalších třech a dalších třech letech zase budete ještě úplně někde jinde. A možná za deset let, kdybychom se tady sešli, tak už si s tím tělem tí tak budete pohrávat. <laughs> Přiběstěovat se ze židla na židli. Možná, jo, možná nezáleží do vás. Nicméně vám držím palce a moc vám to přeji. Já moc děkuji. A přijde to každému, kdo už na to zralý. Moc děkuji. Na Nashledanou. Naschledanou.